Projekt podjezdu ve Studence má schválená povolení. Deset let od tragédie ve Studence, kdy se na problémovém železničním přejezdu střetlo pendolíno s nákladním automobilem, se začne ve městě stavět podjezd, jenž by měl podobným neštěstím zamezit. Tři mrtví cestující, dalších 17 zraněných, někteří s doživotními následky. Taková byla bilance srážky Pendolína s polským kamionem, který ignoroval výstražné červené světlo, věl na koleje a uvízl mezi závorami. Za deset let se na přejezdu podařilo změnit mnohem méně, než se původně plánovalo. Nyní železniční přejezd sledují kamery s automatickým přenosem pro řidičů na policii. Závory mají výrazné osvětlení a díky speciální konstrukci je v případě nutnosti Lze mnohem snadněji prorazit. Zásadním ovšem bude vybudování podjezdu pro osobní automobily. Zpráva železnic uvedla, že celý projekt má konečně schválená povolení a výkup pozemků je už také téměř u konce. Právě probíhá výběrové řízení na zhotovitele stavby. Samotné práce začnou na jaře příštího roku. Hotovo by mělo být v roce 2026. Na místo stávajícího čtyřkolejného přejezdu ve stanici Studenka vznikne podjezd v délce 26,5 metru o šířce 12,3 metru. Přibude pruh pro cyklisty a chodník pro pěší. Nákladní doprava zde bude mít novou obslužnou silniční komunikaci. Cena se pohybuje okolo 870 milionů korun.